Vítám vás k šestému vydání Automotore V74. V prvé části se chceme dnes věnovat dopravní výchově dětí a mládeže. Proto jsou dnes v naší klubovně mezi námi zástupci našeho školství, BESIPu a autoškol Svazarmu. Možná, že si řeknete, proč jsme si vybrali právě dopravní výchovu. Stačí se jen rozhlédnout kolem sebe. V roce 1973 došlo v Československu k 84 tisícům dopravních nehod, při nichž bylo usmrceno přes 2 tisíce osob. Těžce zraněno bylo přes 10 tisíc, lehce zraněno téměř 31 tisíc. Hmotné škody přesáhly částku 566 milionů korun. Ze světových statistik dopravní nehodovosti jasně vyplývá, že v 80% všech případů je rozhodujícím činitelem člověk. Bude stačit stále rostoucímu tempu motorizace? Je jen jediné řešení tohoto problému. Připravit jednotný systém dopravní výchovy všech lidí. Systém, který by dokázal už od nejútlejšího věku připravit člověka pro pohyb v dnešním motorizovaném světě. Základy takového systému klademe právě v těchto letech. A první přicházejí na řadu... Mazlíčci. S dopravní výchovou začínáme už od mateřské školy. A systematicky podle osnov, že? Ano, skutečně můžeme říct, že už máme naše první osnovy dopravní výchovy v předškolním věku a také první příručku, jak podle těchto osnov pracovat. Začínáme od nejjednoduššího. Cvičíme reagování dětí na povely, určování směru, rozeznávání barev, poznávání významu barev pro řízení dopravy. Pomocí různých her učíme děti rozpoznávat dopravní značky a pohybovat se na křižovatce. Tyto znalosti potom procvičujeme v provozu. Spolu se vznikem osnov vznikla i celá řada pomůcek a didaktických materiálů. Tak třeba pro výuku barev si učitelky připravili takový docela vtipný semaforek. Připravili si materiály k poznávání značek, různé vystřihovánky a takové svépomocně vyráběné materiály. Na to vše po dosti obtížných jednáních navázala i naše výroba hraček a učebních pomůcek. Významnou úlohu sehrál i výkonný orgán Českého výboru pro bezpečnost silničního provozu, BESIP. Jsme rádi, že se to podařilo a že pro tento stupeň výchovy už máme skutečně pomůcek dostatek, že si některé mateřské školy dokonce zakládají už své vlastní kabinety dopravní výchovy a mnohé z nich už mají i svá i provizorní dopravní hřiště, na kterých provádějí praktický výcvik dětí. Příkladem dobré spolupráce podniků je první komplex názorných pomůcek s dopravní tematikou Kluci, pozor, červená. Albatros vydal vystřihovánku, Státní pedagogické nakladatelství vydává knihu se stejnými hrdiny, Comenium připravilo soubor diafilmů a krátký film vyrobil televizní večerníček. Mohli jste jej vidět začátkem letošního ledna. Jenže jak čas běží, z mazlíčků pomalu, ale jistě rostou... Prošťáci. Z chodců mají největší podíl na dopravních nehodách děti mezi 5. a 10. rokem svého věku. V roce 1972 bylo téměř na 3000 dětí zraněno a 150 usmrceno. Víme, že na mateřské škole je dopravní výchova na vysoké úrovni. Nastává však problém při přechodu na první stupeň ZDŠ. Děti
tvoří zcela zvláštní skupinu uživatelů silnice a jejich jednání nebývá vždycky ovlivňováno rozumovou úvahou, ale bezprostředností a nevyzpytatelností jednání. Dopravní výchova prolíná všemi vyučovacími předměty. Nejdřív se děti učí rozlišovat druhy komunikací, aby věděli, kde si mohou bezpečně hrát. Důležité je, aby věděli, jak bez úrazu jít do školy i ze školy. Škola také rozvíjí poznatky nutné pro všechny účastníky silničního provozu. Děti se mají seznámit se základními vědomostmi, ale mají také nacvičit dovednost umět prakticky těchto věcí používat. Proto leží veliká odpovědnost na mimoškolních výchovných zařízeních, která ovšem k tomu potřebují i nutné vybavení a především prostory, kde by mohla tuto praxi provádět. Proto různé organizace zřizují dětská dopravní hřiště. Podle dosavadních zkušeností se ukazuje, že nejvýhodnější je zřizovat hřiště pojízdná. K jejich provozu lze upravit jakékoliv volné prostranství. Mobilnost takového zařízení umožňuje lepší využití investice a slouží většímu okruhu zájemců. Jinou vhodnou možností je kombinace dětského dopravního hřiště s autocvičištěm autoškol Svazarmu. Stejně významná je tzv. Pasivní bezpečnost, která u dětí spočívá v pestrém a nápadném oblékání, kterého si řidiči snadno všimnou. Dobrou pomůckou mohou být i školní brašny s odrazovými skly, nebo reflexní přívěsky, které zdaleka upozorňují na pohyb chodce. Iniciátorem výroby těchto předmětů je opět BESIP. Ani se nenadějeme a z rošťáků jsou mladí řidiči. Ano, teď má následovat rubrika Mladí řidiči. Nebojte se, o nic nepřijdete. Jsou tady mezi námi. Ale já mám pro vás takové pěkné překvapení. Hostem dnešní Automotorevy je zpěvák Jaromír Majer. Dobrý den, Jaromíre, vítám tě. Dobrý den, děkuji. Tak co? Co to dnes bude? Zaspívám vám takovou novou písničku, která sice nemá nic společného s motorismem, ale o to více se zabývá dětmi. Jmenuje se totiž Až se mé děti budou ptát. Ale nejdříve se zeptám já tebe, jak jsi začínal? Já jsem se učil řídit asi tak přibližně před 8 lety. Tenkrát, ovšem, ne že bych se vymlouval, ale tenkrát to bylo poněkud složitější, protože nebyly takové ty nové záležitosti, jako jsou teď trenažery a tak. Tenkrát mě učitel prostě vzal, posadil mě do auta a v největším provozu mě u železničního mostu vyslal, což bylo od něj, speciálně od něj, velice odvážné. Dopadlo to ovšem dobře a doteďka najezdím průměrně tak 6-7 tisíc kilometrů měsíčně. Ale teď už doopravdy. Mladí řidiči. Na školách druhého cyklu se už předpokládají určité znalosti pravidel silničního provozu a plně se využívá živého zájmu mládeže o motorismus. Není daleko doba, kdy se získání řidičského průkazu stane samozřejmou součástí všeobecného vzdělání. Na zemědělských školách, stejně tak i lesnických školách a průmyslových školách se studijním oborem provoz automobilové dopravy je získání řidičského průkazu povinné. Na ostatních průmyslových školách, gymnáziích, ekonomických školách a podobně je zaveden nepovinný předmět řízení motorových vozidel. Žáci během jednoročního studia získávají v něm potřebné vědomosti a dovednosti ke složení řidičské zkoušky. Teorii tohoto předmětu přednáší kvalifikovaní učitelé škol nebo autoškol, praktický výcvik zajišťují výhradně autoškoly Svazarmu. V našich autoškolách se postupně zavádí vícefázová příprava řidičů. Je to velmi progresivní způsob přípravy
a jsou v něm světově nové prvky. Při výuce teorie na učebně se využívá komunikační systém Modifika, který umožňuje rychlé orientační přezkoušení žáků a stálý kontakt učitele se všemi posluchači. Druhá fáze přípravy probíhá na trenažérech AT-70. V České socialistické republice již využívá výhod trenažérového výcviku 35 autoškol svazarmo. Taková výuka snižuje pocity napětí a žák při ní získává v bezpečí učebny důležité základní návyky. Třetí fází je výcvik na autocvičišti. Žáci jezdí ve cvičných vozidlech sami, učitel dává potřebné pokyny radiopovelovým zařízením. Může v nutném případě vůz dálkově zastavit. Výcvik v silničním provozu je náplně čtvrté fáze. Do náročného prostředí je žák již dobře připraven na trenažérech a autocvičišti. Pátou a poslední fázi tvoří výcvik v praktické údržbě vozidla. Kandidáti se seznámí se základy ošetřování vozidla. Naučí se také poznávat a odstraňovat nejběžnější poruchy, se kterými se každý motorista setká. Chtěl bych poznamenat, že zájem žáků o získání řidičského průkazu je velmi značný a stoupá. Před 2 roky to bylo 3000 žáků, v minulém školním roce již 17 tisíc a letos se jich přihlásilo celkem 23 tisíc žáků. Jak ukazují dosavadní zkušenosti, vykazují žáci škol druhého cyklu mnohem lepší prospěch než běžní posluchači z kurzů v autoškolách. Lze tedy očekávat, že z nich budou také dobří, ohleduplní a ukáznění řidiči. A stát má zájem na tom, aby takoví řidiči byli. A proto také přispívá prostřednictvím rozpočtu BESIPu studentům na praktický výcvik 50% úhrady. Taková spolupráce autoškol se školami druhého cyklu není ve světě běžná a na západě prakticky nemožná, protože tam jsou většinou autoškoly v soukromých rukou a ekonomická otázka znemožňuje, aby se autoškoly nějak výrazněji podílely na dopravní výchově mládeže jako celku. V československém systému dopravní výchovy na sebe naopak všechny složky navazují. A právě tato systematická péče socialistické společnosti o dopravní výchovu mladé generace nás staví na jedno z předních míst ve světě. Stalo se. Již několikrát jsme si řekli, že povrchní znalost pravidel silničního provozu se nevyplácí. Bylo tomu tak i u této dopravní nehody. Na široké moderní komunikaci, rozdělené dvojitou souvislou čarou, jel řidič malého motocyklu a za ním nákladní cisternový automobil. Obě vozidla jela v pravém jízdním pruhu rychlostí asi 40 km za hodinu. Byla normální viditelnost, ta vozovky byl bezvadný. Za těmito vozidly přijel osobní automobil Warburg, který hodlal tato vozidla předjet. Řidič dal včas znamení o změně směru jízdy a zařadil se do levého jízdního pruhu. Když byl na úrovni cisterny, spatřil, že do levého jízdního pruhu přejíždí řidič malého motocyklu, který byl před ním na vzdálenost asi 20 metrů. Ačkoliv řidič Warburgu započal neprodleně brzdit, nebyl již schopen nebezpečí odvrátit. V následujícím okamžiku došlo ke srážce, při níž byl těžce zraněn řidič malého motocyklu. Tvrdil, že dal včas upažením znamení o změně směru jízdy a zařadil se do levého jízdního pruhu. Toto potvrdil i řidič cisterny. Dále řidič malého motocyklu ve své výpovědi uvedl, že měl v úmyslu odbočit vlevo na prostranství vedle silnice. Protože odbočoval, neměl býti předjížděn osobním automobilem. No dobře, a kdo byl tedy vinen? Při správné aplikaci pravidel silničního provozu nešlo v daném případě o odbočování vlevo,
protože široko daleko není žádná křižovatka. Ale šlo o vyjíždění vlevo podle paragrafu 16 odstavec 2 o vyhlášky o pravidlech silničního provozu, ve kterém se mimo jiné stanoví, že řidič při vyjíždění ze silnice vlevo předtím, než dá znamení o změně směru jízdy, je povinen se přesvědčit, není-li předjížděn. Je-li předjížděn, je povinen dát přednost jízdě předjíždějícímu vozidlu. A na tuto povinnost řidič malého motocyklu zapomněl. A nyní již po třetí půjdeme za Petrem Dobrým pro jeho dobrou radu. Jedním z nejdůležitějších ukazatelů opotřebení motoru je komprese. Tam, kde cítíme výrazně nižší odpor, je vydřený válec, prasklý písní kroužek nebo špatný ventil. Zkouška starteru a baterie. Studený motor spustíme s rozsvícenými světly, která přitom smějí jen trochu pohasnout. Poslouchejte, jak je možné odhadnout stav motoru podle zvuku. Jestliže se kulatě převaluje, je to dobré znamení. Tenhle už má něco za sebou. A tohle je vrak. Co se děje uvnitř motoru, uslyšíte pomocí stetoskopu. V nouzi postačí kovová nebo dřevěná tyčka. Ani sebedůkladnější prohlídka nemůže nahradit zkušební jízdu, ale přitom nestačí objet blok domu. Najděte si trať, kde se střídá dobrá vozovka se špatnou, roviny a kopce. Skryté neduhy se projeví až po ohřátí všech mazadel. Na rovném úseku pusťte volant a šlápněte na brzdu. Vůz se nesmí stáčet na stranu. Na bezpečném místě zkuste délku brzdné dráhy. Kousek to zmáčkněte naplno, zjistíte, zda vůz neplave. Ale nevěřte tachometru, spolehlivější jsou stopky. Zkušební jízda končí. Teď, kdy má vůz za sebou pár desítek kilometrů, jej znovu prohlédneme. Výfuk u čtyřtaktů nesmí kouřit. Všechny brzdové bubny mají mít stejnou teplotu. Nezapomeňte na starý trik. Stačí použít hustší olej a motor přestane hlučet. Najdou se i kouzelníci, kteří nasypou do oleje korkovou drť. A ještě poslední radu. Jestliže jste se přesvědčili, že je všechno v pořádku a cena vozu je úměrná jeho opotřebení, obětujte ještě 100 korun za diagnostický test. Dopadne-li dobře, můžete bez obav uzavřít kupní smlouvu. Automotoforum. Dnes jsme se zajeli podívat na práci zaměstnanců servisu Drupol v Satalicích, který slouží početné obci majitelů Trabantů. O tom, že slouží dobře, svědčí stovky spokojených zákazníků. Pod vedením Zdeňka Schneidera, Josefa Maršála a Viktora Nedomy soutěží tři kolektivy Drupolu o titul Brigáda socialistické práce. Jsme v kroměřížském národním podniku PAL Magneton. Na lince, kde se vyrábí alternátory provozy Škoda, nás zaujalo nové zařízení na zkoušení hotových výrobků. Výstupní kontrola se tak nejen 2,5× zrychlila, ale i zkvalitnila. Celé zařízení je vlastní podnikové konstrukce a je jedním z významných racionalizačních opatření, které pomůže národnímu podniku PAL Magneton splnit úkoly 5. pětiletky.
tomto zakuklení byste je asi nepoznali. Jsou to motoristé z Prahy 5, kteří pravidelně přicházejí darovat krev. Protože motoristé jsou největšími spotřebiteli krevních konzerv, je to příklad, který by měli následovat všichni řidiči. Až budete sestavovat plán činnosti svého automotoklubu Svazarmu, nezapomeňte na akci dárcovství krve. A vy, kteří nejste dosud organizováni, nezapomeňte také. Od nového roku je zpřísněn postih majitelů automobilů, kteří nemají v pořádku tlumiče výfuku. Podnik Technia v Ústí nad Labem vyrábí zesílené tlumiče s odolnou povrchovou úpravou pro vozy Škoda, které mají o polovinu delší životnost. Odbornou montáž provádí Československé automobilové opravny. Vám, kteří si na ní troufáte sami, zašlou z Ústí výfuk na dobírku. Hospodářské zařízení Svazarmu Metalex nemusíme motoristickým fanouškům představovat. Vědí, že vyrábí závodní automobily Formule Škoda a také s nimi úspěšně závodí. Loňská sezona byla bohatá na úspěchy. 3 mistři republiky na vozech Metalex, to mluví za všechny komentáře. Teď se v plzeňské dílně pracuje na přípravě formulí pro sezonu 1974. Velké naděje vkládají do vozů Formule Easter, s kterými se letos zúčastní závodu o pohár míru a přátelství. My jim samozřejmě spolu s vámi budeme držet palce.